Ahoj, tady je NoCredit a vítám vás tady u dnešního streamu na XKO TV. Takže dneska budeme hrát Forza Horizon 2 společně s váma, s fanouškama. Takže já doufám, že si to dneska společně užijem. A já se jenom přepnu do hry a vysvětlím vám, jak to tady dneska bude. Takže dneska tady bude probíhat taková soutěž. Pojede se jeden závod, celkem třikrát, dvakrát taková zahřívačka a na potřetí na ostro. A kdo v tomhle závodě bude mít nejlepší čas, tak získá 300 korunový poukaz na Xbox Store. Můžete si za to koupit naprosto co chcete, v ideálním případě nějaký carpack právě tady do Forza Horizon 2. Takže tady už je na mě napojených pár lidí. A já ještě když tak malinkou chviličku počkám, než se připojí ještě někdo jiný, uvidíme. Dáme jim čas, zatím si trošku můžeme projet tu trať, jak to tady asi bude vypadat. Pokud zjistím, kde jsem teďka právě v tuhle chvíli. A podívám se na mapku. Pojedeme tady ten okruhový závod v Castelletu. A já jsem ho vybral z toho důvodu, že je docela dlouhý, jeden z těch nejdelších okruhových a je na rychlý auta, což je úplně super. Takže já myslím, že tady ta trať bude úplně nejlepší, nejvíc vyhovující. A pojedeme s autama třídy S1. S žádnýma jinýma to nechci provádět, protože by to bylo buď moc pomalý nebo moc rychlý. Ta S1 je taková ideální střední třída, takže já myslím, že si to můžeme společně užít takhle. Tak ještě malinkou chviličku teda vydržíme. Já se podívám, kde to jsem a kudy pojedem. Tak, trať by měla probíhat někde odsud. Tady by měl být start a mělo by se jet zhruba tudy. Tady levotočová zatáčka, následně hnedka zase levotočová zatáčka. A trať teda zase jako není úplně dlouhá, s těma rychlýma autama to projedeme poměrně rychle, ale já myslím, že i tak si to budeme moct společně užít. Teďka nevím, jestli tady už se mělo zatáčet nebo ne, jo, tam se asi mělo zatáčet, takže já už jedu špatně, ono jak je tma, tak já na to pořádně nevidím. Tak. Jenom mi dejte vědět, když tak, jestli všechno je dobře, jestli je všechno super, boží, awesome. A myslím si, že se na to můžeme vrhnout. V chatu nikdo nepíše, že by se chtěl připojit k nám ještě, takže já myslím, že to můžeme dneska odpálit. Pokud jste všichni ready. Jdu na to, já to nastavím. Takže třída S1, žádný týmy, počasí čisto bude a dáme, ať je tam sluníčko pěkně, kolize zapnutý, ano. A jdeme na to. Doufáš, že vyhraju? Já si myslím, že ne, na volantu nemám šanci moc, ale i tak si to dneska určitě užijem. Vše je OK, to jsem rád. Poslední stream, co jsem tady dělal, nebyl úplně nejlepší. Trošku se to sekalo. A já myslím, že dneska už to bude všechno v pohodě a že to bude cajk, takže jdeme na to. Snad se stihnete všichni připojit. A uvidíme. Jak vidíte, ve Forze mám na to skoro 90 hodin. Takže opravdu to hraju hodně. Ale na tom volantu nejsem úplně nejlepší, abych pravdu řekl. Tak, zatím se nám to nastavuje, startuje. Ale fakt to vypadá, že to bude fajn. Takže je to tady. Ani jsem nekoukal, kolik nás tady celkem je, to se teďka dozvím. Se teďka dozvíme. 6 hráčů tady je, to není tak špatný. Takže já myslím, že se na to můžeme vrhnout. OK, za chvíli se závod odstartuje. Takže připravte se na to. Jo, ten skin jsem udělal já a hnedka tady dělám botu na začátku já, tím, že jsem si nechal zařazenou trojku. Tak, já nevím, jestli jsem odstartoval správný závod, asi neodstartoval, neodstartoval. To je chyba, to jsem udělal chybu teďka já. Ale to nevadí, tady ten závod by mohl být taky dobrý, vypadá to, že je delší přece jen o něco.
Nevím, jak to, že se mi tohle to stalo, ale povedlo se hold. Tak pojedem tady ten závod. Pokud to nikomu nevadí. Teďka mě tady někdo malinko šťouchnul. Ten teda není ideální na tyhle ty auta, ale já myslím, že je to fajn. Kdo se drží v čele? O, Bartman je v čele právě teďka. Tak to je dobrý. To je hodně dobré. Já bych se taky trošku pokusil prodrat do čela, jestli se mi to povede. Takhle to bude stejně ideálnější, aspoň se to nebude opakovat, když si dáme takhle sprintový závod. Tady musím opatrně. Jsem to trošku pohnojil. A zbrzdil jsem tam krtečka nebo koho. Budu muset být přece jenom opatrnější do těch zatáček. To moje Lambo přece jenom tolik nezatáčí. Takže radši opatrně s brzdou. Koukám, že už jsou v cíli. A teďka byl první Bartman, no tak to je dobrý. To je dobré. Druhý byl Grandfather Once. Třetí jsem byl já. Like Boss. Pak tady byl čtvrtý Tenor, Krteček a poslední byl Tomáš. Takže uvidíme, jestli se vám to podaří takhle znova zajet pěkně, jako teďka. Aspoň si tady nahrabeme nějaký penízky a bodíky, to se vždycky hodí. Budou i pak auta na přání tady na tom streamu, dneska ne, to až zítra u mě na streamu. Tak. A co to tedy bylo za závod, co jsem to spustil? To zjistím hnedka takhle vlastně. Tady to nebylo. Já totiž, jak jsem omylem spustil jiný závod, tak nevím, který to byl. Ovšem GPS jsem měl nastavenou sem. Moment. Kde jsem to mohl bejt? To je ten okruh. To je ten okruh, co jsem chtěl. Já nevím, bylo to tady to? Jsem byl úplně zmaten, teďka vyveden z míry. Protože tohle to být nemohlo, tady taky ne, to je okruhový závod. A nikam dál jsem nejel. Takže podívám se, asi to muselo být tady ten závod, takže dáme tady ten znova. Já jenom ostatní musím tam nastavit taky, aby věděli. A jdeme na to. Dozvěděl jsi se, že je tam Legacy, jo, Subaru Legacy. To já jsem ani nekoukal, abych pravdu řekl, nevím, co je tady všechno za auta, těch aut je tady prostě strašná spousta. Bude záznam, záznam určitě bude. Pokud se nic nepokazí samozřejmě, ale všechno by mělo být v pořádku. Takže by záznam měl být jak tady na Twitchi, tak na YouTube kanále XKTV. Já si to tady malinko zkrátím. Do kopečka s Lambem.
A nahrál se nám tady dokonce nějaký ten game clip. Tak dobrý, jenom si pamatovat, jestli to byl ten správný závod teda. A jestli jo, tak ho pak tam odpálit znova, OK. Takhle bych to mohl nechat nastavený, dobrý, jdeme dál, já si vyberu tady to auto. Zase, protože je nejlepší, nebo bych mohl možná, moment, mohl bych tady zkusit tady tu Toyota Supru. Přece jenom, ať si ukážeme taky nějaký jiný auto i. A pak se rozhodnu na základě toho, s jakým autem pojedu na závěr. Já se zatím napiju. Lambo budoucí offroad. Jo. Doufám, že jo. Teď jsme tady naprosto všichni. Předtím jsme tam vynechali človíčka, za což se mu omlouvám. Takže teďka jen čekáme na odstartování závodu. Startuju ze čtvrtý pozice. To je výhoda. To je docela dobré. Nebudu tolik hráčů blokovat. A uvidíme. Ta Supra, tady budu muset asi víc řadit s ní. Já jsem úplně někam vyjel. Jsem nekoukal na trať, pardon, ono je to tady offroadově. Ale koukám, že jsme všichni vyjeli, že jsme všichni jeli tak krásně špatně. To se tak někdy stane. Každopádně, ale tady to je teda jiná trať, než jsme jeli předtím. Takže ale teď už si to budu pamatovat. A když už jsme tady konečně všichni, tak tam to první ten závod nebudeme počítat. A jede se to až od teďka. Tady to bude aspoň takový zajímavější, ale klouže to tady jak blázen. Jak blázen to tady klouže. Bacha na stromy. To já to tady nedokážu vůbec uřídit. Ale pořád jsem na tom líp než krteček. Započítá se mi ten checkpoint? Nechce se mi započítat. Nevím, čím to je, ale nechce se mi započítat checkpoint. Tenhle už jo. No to je teda závod, to vám řeknu, to jsem vybral něco. Ne, tak super brát nebudu. Super pak brát nebudu. Ale je to rozhodně zábava teda. Jen bych je rád dohnal zase. Ale co je tady to za závod? To teda nevím. To je šílenost. Kudy to vezmu? Tady? Já nechci být poslední, to bude ostuda. Kdyby se to aspoň tolik nekroutilo. Tady člověk ne... Malinko s tím volantem. A je to hnedka vyřízený. Tak, ale Bartman teda opět na prvním místě. A zase jsem minul nějaký checkpoint. Neuděláš nic. Supra prostě není to ideální autíčko, který jsem si představoval na tady ten závod. Takže s Lambem to bude úplně o něčem jiným, doufám. Teďka se čeká už jenom na mě snad. Tak dobrý. Fajn. Co mám k pití? Mám ananasový džus. No jo, ježišmarja, podívejte se. O půl minuty jsem byl horší než Bartman. Ne, než Tomáš, počkej, on dojel první Tomáš. Tak to je teda něco, to musím říct, to musím pochválit.
Uvidíme, jak se nám to tady na závěr tady vyvine. No. To bude ještě zajímavý. Tak. Já se podívám, měli bychom ten závod mít rovnou zase nastavený zpětně. Jo, takže si tam jenom dojedem. A pojedem dál. Znova pěkně. Ale už ne se Suprou. Takže vím, že v tady tom závodě si budu muset dávat víc pozor. Protože tohle bude teda hodně těžký závod, to vám můžu říct. Jak jste viděli, hnedka jsme to tam pokazili totiž všichni na začátku. Kompletně všichni, já myslím, že nikdo nejel správně. Takže... to se jen tak nepodaří tady to. Vezmu to zase s kratkou. Teďka bude offroad Supra. Tak a už tam budem. Tady je trošku blbý, že ten závod nemůžete spustit na dálku. I když mohl bych se tam teoreticky přesunout, ale takhle se aspoň projedem. Tak fajn. Já to odstartuju zase. Zařadím si jedničku, abych na to nezapomněl. A zvolím si tady to Lamborghini Superveloz. To je jedno z mých nejoblíbenějších, s ním často vyhrávám. Takže bych si s ním mohl dneska zajezdit pěkně. Já tady to auto mám prostě hrozně rád. A jaký je vaše oblíbený auto? Napište mi, jaký máte oblíbený auto, protože to by mě třeba zajímalo teďka. Doufám, že to zase stihli všichni. Uvidíme. Výborně. Všichni to zvládli. Všichni jsou tady. Takže můžeme na to. Nepokazit hlavně start. To Lamborghini má takový pomalejší rozjezdy, ale ve finále je opravdu dost dobrý. Pardon, teď jsem tam někoho sejmul, ale zase jste chtěli jet špatně, chlapci. Tak jsem vás musel trošku srovnat do latě. Znova stejnou chybu už prostě jsem nemohl udělat. Ale bál jsem se, že se mi to stane po druhý. Protože lidi, co mě znají, vědí, že takovýhle chyby dělám furt. Opatrně teďka mezi těma stromama, tohle se mi povedlo. Jak říkám, hodně záleží na výběru auta. Tak si to zkusím trošku zkrátit. Ostatní prominou. A za chvíli mě snad doženou. Ale brzdy tady nejsou úplně u toho Lamba ideální. Nevadí. Nevadí, aspoň se musím víc snažit. A neklouže to tolik jako ta Supra, takže to je výhoda. Jen bych mohl taky řadit. To by bylo docela od věci. Tady ty zatáčky jsou úplně šílený, já to nestíhám. Nestíhám, nevnímám. Teďka to minu. Nestihnu se tam dostat. Oj. To se občas stane. I těm nejlepším. Tak, výborně. Tomíku. Jo, ono se mi to započítalo. Tomík tady do mě bourá, já už jsem se bál, že se mi to nezapočítá. Oh.
Jaký já mám nejradši značky? Já mám nejradši BMWčka. Jakýkoliv bavoráky, ty mám hrozně rád. Já jsem to musel se na závěr pokazit. Tak jsem měl aspoň tu možnost se podívat do toho chatu. Ale nejradši mám bavoráky, M3, ta je úplně nejlepší. Tak a teď už pojedeme na ostro. Takže připravte se na to. A v závodních hrách, asi taky bavoráky, já je mám prostě úplně nejradši. A Lamborghini, jo. Proto jsem si dneska vzal tady to Super Veloz. Tak. Jdeme na to znova, připravte se chlapci. Protože teď už to půjde na ostro. A kdo teďka zajede nejlepší čas v tom závodě, tak získá ty 300. A já si myslím, že to je docela fajnová cena. Takže se snažte. Teďka nám tady někdo píská. Já nevím, jestli to tam bylo slyšet, asi možná ani ne. Ono, já mám tu hru docela stlumenou, takže snad je to v pohodě. A teď jsem se tady zasek. Kdo mě sleduje delší dobu na mém YouTube, tak ví, že stromy ve Forze, to je to nejhorší, co mě může potkat. U toho se vždycky vztechám hrozně. Stromy a okolní auta. Ale ono toto Lamborghini snad nevyjede. Na jedničku? Ale jo, má snahu. Jsou tam cítit ty koníky. Tak. Má to nějaký koně přece jenom. Tak. Já myslím, že Lamborghini se osvědčilo, je jasná volba teďka pro ten závod. Jdeme na to. Já se napiju zase, protože já jsem z toho úplně vyřízený. Tak. Lamborghini nesklame, to se neboj. Lamborghini nemůže nikdy zklamat. Když ten závod prohraju a dojedu jako poslední, je to čistě jenom moje vina. To Lamborghini má prostě obrovský potenciál, je to jedno z nejlepších aut tady v té hře. Podle mě. Když nepočítám DLCčkový auta, protože teďka přibyly vlastně auta z DLCček, z toho Fast and Furious. Tak tyhle auta nám tam teďka přibyly a ty jsou fakt boží. A právě tady ten balíček byste si za to mohli koupit případně, pokud vyhrajete, hoši. Kdo z vás vyhraje? Hyň se ukáže. Tady opět klasická moje chyba nepřeřadit si. Ale o mě tady naštěstí vůbec nejde. Ne, stromy ne. Stromy, to je hrůza. Ale tady Lamborghini Huracán si někdo vzal. To je si myslím taky fajn volba. Ale ne na offroad trať. I když kdo z nás tady má ideální auto na offroad. Já ty stromy tak nesnáším. Ano, mám ten DLC balíček, já mám všechny DLCčka pro Forza Horizon 2.
Proto musím mít prostě úplně všechno, protože to je podle mě úplně nejlepší hra. Tamhle neminout ten checkpoint, musím se tam nějak... Minul jsem ho, samozřejmě. Nejsem jediný. Ty bys jel se Škodou Rapid. A ten Rapid Spaceback, to je pravda, to je krásný auto. S tím bych se taky projel tady. Tak dobrý, ale teďka bych měl spíš koukat na cestu. Jsem totiž poslední, jak jsem to předpovídal. Oh. Byl bych rád, kdybych dohnal aspoň někoho, nebo se aspoň přiblížil k někomu. Koukám, že tamhle se ale blížím. Tamhle se pomalu blížím. To je zase tady ten... Zase tady ten skok. A... Takže máme tady jasnýho vítěze. Jak už koukám. Protože Bartman už je v cíli, tak to... Já myslím, že se zaslouží potlesk. Protože tohle se mu opravdu povedlo. O 2 vteřiny měl náskok, 2,5 vteřiny dokonce měl náskok a to je super. A já už se jdu zabít asi dneska. Tak, výborně. Dokonce 3 z nás nedojeli. Strašný. To bychom se teda měli stydět. Každopádně, Bartman si odnese ty 300. Měl čas 2 minuty 4 vteřiny, pokud jsem koukal správně, já jsem to nestih. Je to o dost hezčí než na 360. To je. A proto stojí za to si koupit Xbox One. Takže já jenom poprosím Bartmana, aby mi poslal e-mail do zprávy. Bartman minul všechny stromy, to je pravda. Já jen poprosím teda Bartmana, aby mi poslal svůj e-mail do zprávy, aby jsme mu mohli předat cenu. A tohle teda bude asi pro dnešek všechno, takže já doufám, že se vám tady dnešní soutěž líbila, že vy, co jste tady na streamu, jste se bavili a uvidíme se zase někdy příště, takže mějte se pěkně a čau.